Jednou byl rybář, jehož obživa závisela na jeho úlovku. Jednoho dne se mu podařilo chytit jen jednu malou rybu. Ryba ve své beznaději přežít říká: prosím, nechte mě, laskavý pane. Jsem malá a pro vás k ničemu. Nechte mě zpět do řeky, mohu vyrůst větší. Pak mě můžete chytit a vydělat více peněz. Moudrý rybář odpovídá: nedám přednost jistému zisku za ten, který zatím neexistuje. Rybář se pevně staví, prsty mu zpevňují malé ryby, zatímco přemýšlí o rybí prosbě, zatímco za ním slunce zapadá a hází zlatou barvu na vodu. V pozadí řeka jemně teče, odrážející klidné okolí, zatímco rybář zůstává ve své rozhodnosti. Pohled zblízka na tvář ryby ukazuje strach a naději, její šupiny se třpytí ve slábnoucím světle, zatímco čeká na rybářovo rozhodnutí. Rybář se zamyšleně dívá na rybu, náznak soucitu v jeho očích, zatímco okolní příroda zůstává klidná a tiše. Rybář konečně pouští malou rybu zpět do řeky, její tělo stříká, když se potápí do vody, což symbolizuje druhou šanci. Řeka se třpytí pod jemným leskem soumraku s vlnkami šířícími se venku, tam, kde ryba zmizela, což znamená naději,